Ty jsi dneska hrál s číslem 11 a to jak v 19, tak i ta tvoje 11 dala hat-trick. Co ty na to? No, měl jsem vždycky 9 a teďka, když jsem za 19, tak jsem své číslo ztratil, ale i minula jsem dal gól, takže 11 měl se štěstí a jsem rád. A ve své fotbalové kariéře dal jsi několikrát už hat-trick, nebo to bylo dnes poprvé? Ne, už mockrát jsem dal minulou sezónu, 2x. Myslím tady proti hlavě a jsem rád, že jsem se vystřílel. A v dnešních těch 3 brankách, která se ti líbila nejvíc, nebo kterou bys popsal? Já si moc nepamatuju, ale první byla, myslím, dost se mě odrazilo z malého vápna. Ale jsem rád za tu penaltu, že jsi to vybojoval sám a chladnokrém jsem proměnil. Takže ať se ti daří v dalších zápasech. Děkuji. Spoustu gólů. Díky moc, ahoj. Chrisi, ty dnešní zápas strávil na lavičce. Popiš ho ze své strany. No, tak samozřejmě z lavičky je to jiné se dívat než na hřišti. Samozřejmě padly pěkné góly a od nich padlo, že? A byl jsi moc nervózní? Co ti dělali nohy, když jsi jenom seděl a díval se? A já jsem dneska nebyl nervózní, jsem viděl, že příprava mi byl na tom nejlíp, takže jsem byl jakože v klidu až, no, v klidu jsem byl celý zápas, no. Jsou důležité ty 3 body pro vás, vítězné? Jo, to všechny 3 body jsou jakože důležité, že jo. Díky moc, měj se, ahoj.